Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Moc krásný večer, vážení posluchači, diváci. Dnes je úterý, tentokrát je to v pořádku a vy, kteří díváte na televizi, se tak vidíte, že je tu opravdu v úterý Miroslav Zelenka. Hezký Zcela večer. Zcela výjimečně. Já doufám, že zase už to bude pravidelně. Hezký večer, Míro. Dobrý večer. Tak to bychom měli takové netradiční představení v úterý, skoro už. Já dnes bych chtěl říct, že je tu opět pořad, který je vlastně interaktivní, to znamená, že můžete volat. Jenom říkám to proto, že včera ku podivu v interaktivním pořadu s Jardou Chvátelem vůbec nikdo nevolal. Tak to zkuste dneska, prosím, trochu nahradit, protože je to takový, jako to by, ono by to vypadalo jako, že nemáte zájem. I když vím, že včera poslouchalo skoro nejvíc posluchačů za celou dobu, co vlastně Jarda Chvátel vysílal. Přesto nikdo nevolal, to je docela zajímavé. Tak působí to tak trochu podivně, no, jako byste... Já myslím, že nemusí, no tak když někdo říká zajímavé informace, tak ho nechtějí přerušovat. To je pravda. Třeba zbytečnými dotazy, protože čekají na další a další zajímavé informace, že jo. Myslím, že to nemusí být tak, že by... Souhlasím, nicméně je to takový pocit, někdo může mít takový pocit, hele, on jim tam jenom nevolá, on už stejně ani neposlouchá. Jo, takže to je docela takový... Jak říkám, určitě se vždycky nějaký dotaz najde. Jeden, dva hovory během pořadu vůbec nejsou na škodu a já věřím, že když to nebude Čestmír, tak někdo jiný, kdo zavolá. Tak, dnešní téma... Ne, tak ono, promiň, ještě skáču, no tak on teďko, když Jarda mluví o tom, co se aktuálně děje, tak to zajímá naprosto jako většinu lidí, že jo. Ano, tak ano. To je ano. Logický a má ty informace jako zajímavý, že jo. Bezesporu. To je pravda, ano. Takový, který se člověk nedočte nikdy. Dnešní informace nebo dnešní téma s číslem 290, tak už se blížíme ke 300. Principy funkčnosti homeopatie. No, takže všichni příznivci homeopatie nebo odpůrci nech se dívají. Zapněte si pokud možno televizi a věřím, že vám tam pustíme i nějaké hezké obrázky k tomu, případně videa, aby to bylo takové lepší vysvětlení, aby to mělo. No a poslouchejte prostě dál. My určitě začneme, Míro, jako vždycky, s perličkama, je to tak? No, tentokrát jich je hodně. Hodně perliček, takže no. To dneska bude perličková koupel. Dobrá, jedem. Tu jsem ještě nikdy neměl. Ne, tolik? Jako perličkovou koupel, jo? No. Dobře, z těch perliček, že to bude perličková koupel, jsem chtěl říct. Dobře, tak jedeme dál. Tak, jestli bys byl tak hodnej, tam je ten odkaz, jestli bys to otevřel, protože to bych chtěl ten obrázek, jak je na začátku. S tím břichem? Ne, ty parlamentní listy. Parlamentní listy, aha. Tak počkej. To je opravdu fantastický. Počkej, na začátku. No, na tom, co jsem ti poslal. Já tu nic nemám, žádný parlamentní listy. Kanadsko-americká národní hokejová liga, to je ono? Ne. Představitele? Já mi to začíná kanadsko-americká národní... Aha, takže bych ti poslal předchozí verzi. No, já tu nic nemám jiného. Aha. Co tam je na parlamentních listech? Já to odevřu už tak jinak. Jo. 350 000 za 3 čárky. Tak to ještě tak není. To je skvělý. 350 000 za 3 čárky. Takhle se to jmenuje? No. Ježiš, co to zase je? Tak já budu pokračovat v těch dalších teda zatím, když to budeš hledat.
No to jo, teda mě to tady, mě se tady otevřelo úplně. Já se tam vůbec nedostanu, co se chtí přihlásit, nebo co? No. Přihlásit tak se nová mám uniforma, já budu pokračovat, aby jsme nezdrželi. Ano, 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 ano. Nová uniforma amerických kosmických vojsk prezentovala 17. ledna vyvolal výsměch ze strany uživatelů internetu. Fotografie uniformy byla zveřejněna na Twitteru kosmických sil. Uživatelé sledali uniformu hrozně zábavnou, pro něž jsou to normální maskáče. Tak v tom kosmu ty maskáče, to bude perfektní krytí. Tam jsou třeba, ano, ano, ano. V těch letajících talířích a raketách, to bude dobrý. Hmm? Tak potom spočítali v britském Oxfamu, nejbohatší 1% nashromáždilo majetek, který dvakrát převyšuje majetek 90% obyvatel planety. Tak, potom dále. Hele, Míro, já tě přeruším, já to prostě nenajdu, po mně to chce se přihlásit nebo registrovat, já nevím, jak je to možné, co se to děje, že parlamentní listy... Já ti to hodím. Jo, hoď mi prostě odkaz. A do mailu chtěl... to hodím teda. Jo, hoď to do mailu, prosím tě. Jo. Tak, dobře. Fajn. Pokračím, já bych se tady s tím zašvík a nemohl bych tady jo, jasně, lidem, není, ne, to není problém. Lidem ukazovat další aktuální zážitosti. Tak, tak potom je teda velice zajímavé, bylo to, myslím, že to uveřejnil Hampl, ten sociolog. Ano. Za co se platí, jako, co stojí 400 tisíc studium vysokoškoláků, a jaké z toho potom dělají diplomové práce? No. to opravdu stojí za to. Jo. Já teda omlouvám se, nechci, aby to vypadalo, že podceňuji intelekt a inteligenci posluchačů a diváků, ale mě by zajímalo, jestli se najde někdo, který pochopí, o co se jedná v téhle diplomové práci. Tak, na internetu se podařilo najít diplomovou práci bakaláře Ondřeje Trhoně, který vystudoval Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy. Název práce, pro kterou student sháněl lidi, je DIS-4IA a reflexe autobiografického videoherního narrativu transgender komunitou. Taka. Já tu mám to jeho fotku, jsem našel. Taky zajímavý. On je nějaký podcastové série, on dělá někde taky v rádiu, nebo co, koukám taky na rádio no, Wave. Já jsem, jako, nechci skutečně podceňovat, ale dal jsem si tu práci, abych našel, že DIS-4IA je abstraktní autobiografická videohra Adobe Flash, kterou Ani Antropy, známá také jako Teta Pixelant, vyvinula, aby vylíčila její zkušenosti genderovou dysforií a hormonální substituční terapii. Kdyby náhodou někdo nevěděl narrativ, co je, já jsem to nevěděl, tak narrativ je verbální či neverbální typ komunikace, která je samostatnou strukturou nezávislou na médiu a sestává z příběhu. Tak. Brr. A nyní předpokládám, že už všichni vědí, o co tam jde v té diplomce. Brr. To musí být velice chytrý člověk, tohleto. Ten vymyslí neskutečné věci určitě. Takovýhle lidi, nech teda, nech dopředu. Tohle to je ono, tohleto. Já jsem to posílal kamarádovi, co s ním hraju tenis, a on mi říkal, to je opravdu geniální. Jan. Protože to nikdo vůbec neví, o čem to je. Ani ty profesorové určitě se to hodnotí. Nikdo neví, o co jde, nějaká takováhle práce. No tak mu to uznají samozřejmě. No. No nic, budu pokračovat, ale myslím, jako tam je za studium takového člověka se platí 400 tisíc a ten Hampl tam ještě potom uvádí, že takový člověk se potom umístí v nějaké neziskovce. No samozřejmě, to je úplně klasické. Genderové studie a podobně. Externí redaktor Radio Wave je tohle, mimochodem teďko, už teď. No. Jo, takže poslouchejte Radio Wave a tam ho uslyšíte. Takovéto velice inteligentní hochy. No, výborně. Jinak teda ten Hampl tam potom ukračuje. V naší republice je zaregistrováno téměř 138 tisíc nestátních neziskových organizací. V roce 2000... 138 tisíc.
To snad není možné. V roce 2020 mají získat 5,68 miliardy korun. Ne, tak musíme ale vzít v úvahu, že tam jsou skutečně za prvé prospěšné, za druhé naprosto neutrální, ne nebezpečné, které taky nečerpají ze státního rozpočtu. Že? Tak no, můžeme... To teda koukám jako bázen. No nic, no, dobře. Taky víme, co, kolik peněz dostává se státu člověk v tísni. Že? Tak, potom jsem našel, ono je to teda starší už trochu, bylo to někdy v prosinci, ale já jsem to objevil teď. Agent CIA Malcolm Howard, kterému je 79 a má několik dní života, prohlásil o událostech 11. září 2001. Byla to klasická řízená demolice za použití výbušnin. Pracovali jsme na tom čtyři specialisté, přímo teda na té WC7, jenom na té jedné budově. Čtyři specialisté, je mi líto obětí, ale měl to být akt vlastenectví v zájmu Ameriky. Rodák z New Jersey říká, že na operaci CIA již přezdívali New Century, což je jako nové století, kdyby někdo nevěděl, pracoval od května 97 do září 2001. CIA prý tehdy přijímal rozkazy z nejvyšších kruhů. Nejsem si jist, jestli těmi nejvyššími kruhy byl opravdu prezident a spol. Teda spíš si tím jezdcem, teda no. To říkáš ty, ano? Nebo to říkal ne, on ne, tam? Ne, to říkám já. Proto. Dobře. Howard byl součástí buňky tvořené čtyřmi agenty a pověřené zajištěním úspěšné demolice. Říká, že operace zaměřená na World Trade Center byla mezi jeho úkoly zcela výjimečná, jelikož se prý jednalo o jedinou demolici, při ní jsme museli předstírat, že se o demolici nejedná. Jak tvrdí, neměl tehdy problém podvádět, protože když jste patriot, nepochybujete o motivací CIA nebo Bílého domu. Předpokládáte, že všechno má být nějaký vyšší cíl a má sloužit vyššímu dobru. No, já zase tady k tomu vždycky musím dodat, že se mi vůbec nelíbí, když tyhle ti lidé, kteří celý život prostě to tají a jedou s tím systémem, tak prostě na smrtelné posteli se takto hrálí. To se mi teda vůbec nelíbí a já takového člověka prostě neuznávám, ano. No. I kdyby to tisícká byla pravda, já ho neuznávám. Zajímavé by bylo, jak by se schoval ty, kdybys byl v jeho pozici. No tak určitě, když bych byl v jeho pozici a přišlo na mě takovýhle úkol, no tak bych to prostě nedělal, tak bych šel od toho. On píše, že byl přesvědčený, že to je pro vyšší dobro. A najednou na smrtelné posteli ho no, protože toto? Viděl, co potom následovalo, to on no, nevěděl. Tak, no ale to už mohl teda odhalit dávno, ne? A ne až na smrtelné posteli. Jenomže on má rodinu, to nejde jenom tak a tady jsme u toho. Tady jsme u toho. A to je právě to, co... Nejde jenom o vlastní život. Ano, jo? Ano. Když takhle funguje celá ta mašinérie. No, tak ale když to udělá na smrtelné posteli, tak stejně tak může ta rodina jaksi být tím byta, že jo? Může stejně no, taky napadnout. No to není důvod, protože oni by ubližovali jeho rodiny, aby jemu zamizel mluvit. Když už promluvil a umře, tak není důvod, proč by ubližovali rodině. To, musí se na to podívat z toho pohledu, že ty lidi v TCIA nejsou pomstychtiví. Proč by dělali nějakou pomstu, proč by vraždili a vystavili se nějaký, no, to už nemá význam. No nemá, že? No. No prostě mně se tohle to nelíbí, protože na to oni mají vždycky odpověď. Ano jo, on už je tak nemocný, že už plácá blody, už tam něco blouzní, no jo, no. To už tomu už nikdo nevěřte. Jo, ale to je jedna věc. Lidí jsou 10 000. No že? Právě. Jo? Proč musel jsou všichni takový? Všichni najednou. Proč jsou všichni takový? Proč nejsou schopní promluvit předtím? Ale on jich pár promluvilo a ty to nepřežili, že jo? Nebo tak. Se snažili promluvit, že jo? Snažili se předat materiály nějaký, jo? Člověk nepřežil, materiály se ztratili, když to se stalo už tolikrát. Já vím, no. Je to těžký, ale ne, prostě... tak no se to mluví, že jo? Jako já nechci si hrát na nějakýho hrdinu, ale prostě já bych taky neohrozil svoji rodinu a svoje děti a vnoučata, jo? No, vidíš to, no. A v tom případě, když by někdo za tebou teďko přišel a řekl tak a přestaneš s tím, nebudeš to už dělat, protože
protože to se nám nelíbí, tak přestaneš? To, co děláš Co? Teď, přestaneš? Těžko říct, nevím. No. Jako, já si myslím, že do určité míry, sice nechci si hrát na hrdinu, ale jako nějakou kůži vystavuju a těch útoků na mě bylo dost. No právě. Ale co já vím, kdyby došlo vyloženě do tujího. To není tak jednoduchý. Já bych ty lidi jako rozhodně neodsuzoval. Není to jednoduchý. A jsou jich skutečně 10 000. Ta mašinéria je šílená. Tam by byla jediná šance, kdyby prostě těch 10 000 rozhodlo a najednou promluvili, že jo. Hmm. Pak by neměli šanci, no. No a nebo, ne, kdyby, nebo kdyby ti, kdo to poslouchají, to znamená ti ostatní lidé běžní, no kdyby prostě neuvěřili tomu, co o tom říkají tamti nějaký, který ho... Říkali o tom 11.9. už jsou miliony lidí. No ale stále prostě oficiálně platí to, co, no, oficiálně, to, co oficiální jo, lež stále platí. Nějakých statistik asi 45% Američanů už tomu nevěří. Jo, ne, víc než polovina dokonce. Nebo snad. Víc než polovina. No. A co se změnilo? No nic se nezměnilo prostě. No. V televizi je oficiálně furt ta verze, jakákoliv další diskuze o tom, tak se musí začít s tím, že to bylo tak a tak. A teď o tom diskutujte. Ale bylo to tak, jasně? A teď můžete diskutovat. A ne, že to byla nějaká konspirace. To je nesmysl. To je nesmysl. To tady na seriózních médiích nebudeme provádět. A zrovna tak v televizi a ve školách se učí o tom, že jsme se vyvinuli z opice a že před 10 000 lety tady byli pouze lovci a sběrači, kteří ve volných chvílích postavili, já nevím co, Stonehenge a Göbekli Tepe a Bůh ví, jaký monumenty, že jo. Pyramidy a takové věci. To je všechno. Musíme to změnit prostě všechno. Ale měli by to změnit lidi, kteří prostě to poslouchají, ty běžní lidi, tím, že začnou jinak uvažovat, jinak přemýšlet. Ale já myslím, že na tom a nevěřit tomu mainstreamu prostě. Ale já myslím, že už hodně lidí nevěří mainstreamu. Jo, protože v tu chvilku si tam můžou říkat, co chtí. Na tom mainstreamu, jo, takhle to vypnu a řeknu děkuju vám hezky, ano, za ty vaše kecičky, já vím, že to všechno je jinak, hotovo. A i se tak trochu podle toho chovat minimálně tak myslet, ano, a počkat si hezky, až přijde to kritické množství, kdy se to vlastně v tom morfogenickém poli, kdy se to prostě změní, kdy se změní to prostředí a už je to bez násilí. Pracujeme na tom. Pracujeme na tom, jak se jenom dá. Bohužel, jak jsi říkal v nějakém pořadu, to zlo, ano, oproti to tomu dobro, má všechny prostředky k tomu, aby dělalo takovýto svinstva. Všechny prostředky, mimo jednoho, že jo. A to je láska a spolupráce. To nemá, samozřejmě. Ale to zase má to dobro. A to je silnější než všechny ty svinstva, který praktikuje to zlo. Ano? Tak a tohle to je třeba si uvědomit. Když si toto uvědomíme, prostě nebudeme reagovat na ty jejich výzvy furt k boji a bojovat s něčím, co nemá cenu, protože to jsou jenom žvásty, keci a jaksi vybízení k boji a to je špatně, že jo, Míro, to mám od tebe, tohleto, ano, to jsem pochopil, jo. Až když v některém pořadu si to ty tak to hezky vysvětlil a částečně potom, to jsem pochopil tehdy a potom částečně jsem se tomu dopracoval, říkal jsem si, jak jsem někdy mohl myslet jinak, ano, tak. A to je, jo, myslím, to se základ, nám hol v životě stává občas to. Ano. Ale proto já teď vidím, když někdo pořád myslí ještě v tom špatném modu, jo, a říká, ale to já ne, já už to vím, dobře, to je třeba, ty myslíš to špatným modu, jako třeba to, ale já už vím, že už jsem si tím prošel, tím stádiem, že jo, takže vím, že jsem v tomto směru dál určitě, no ale nic, to jako, to je na jiný povídání. Půjdu na další perličky. Jdeme na další perličky, no. Kanadsko-americká národní hokejová liga je z drtivé většiny běložská. V roce 2011 to bylo 93% hráčů a dnes není toto číslo o mnoho nižší. Revní asi 50 černochů, což je podle všeho skandálně málo. Liga potřebuje podstatně zapracovat na své rozmanitosti, alespoň podle údajů pravicevo listu Wall Street Journal. Mm-hmm. Představitelé NHL s ním bohužel nadšeně souhlasí.
rozmach diverzity v naší zemi promění všechny aspekty života společnosti způsobem, který může naší zemi pomoci k tomu, aby zkvétala, byla inkluzivnější a zlepšila svoji globální konektivitu. Ježiš, to jsou věci. Zbylé dvě a v Americe nesmírně oblíbené profesionální sportovní ligy nikdo za nedostatečnou rozmanitost hráčů nekritizuje, přestože jsou z drtivé většiny černošské. V Národní fotbalové lize a basketbalové Národní basketbalové lize se pohybuje kolem 70 a 74% černochů, což je ohromný nepoměr k černošské populaci. Dokonce i fanouškovská základna je u Národní fotbalové ligy ze 77% běložská. Pro úplnost dodejme, že i tyto ligy se musí vypořádat s výtkami ochránců diverzity. Nejde jim však o přílišný podíl černých hráčů, ale příliš velký počet bílých trenérů. Aspoň to, že tam mají špatně. Já to ani nemůžu poslouchat. Já takovýto věci, když slyším, prostě tak se mi úplně to, ta pozornost úplně vypne a vůbec takovýhle keci nemůžu poslouchat. Úplně mi to prostě zablokuje se a nejde to ke mně, nevím. Takový tak, bludy. Potom se mi líbil pan Blaha, ten má vůbec dobrý věci, ten ano, Slovák. Ano, to je slovenský poslanec. Já teď myslím trošku z jiného hlediska. Mimochodem má být u nás teď někdy, myslím dokonce zítra, že snad má být u Vítka ve studiu. Jo. Naživo. Mm-hmm. No, takže uvidíme. Blaha si utavuje z reakce liberálů na to, že byl Fico zbaven obvinění. A přesně na to čekali liberální konspirátoři. Nyní budou vřískat, že aha, Kováčik, a pozor, spiknutí ještěru reptiliánu určitě i Putina. To zná Bláha, už tam do toho zatahuje reptiliány. Ale on to asi, jestli to nemyslí tak trochu jako hanlivě, no. Ne, tak on si z toho dělá legraci, ale vůbec, že politik no. mluví o něčem, jako jsou reptiliáni. Vůbec, že to ví, co to je, jo. Aha, to už je jako pokrok, že no prostě tak, to už se to dostává i do těchto sfér, takový věci, jako je reptiliáni. Jasně. Rozumím, nicméně já se tady pustím, abyste věděli, o koho jde tady. Ano, bylo to na Sputniku a tady vidíte, kdo je pan Blaha. Ano, já jsem nedávno tady taky citoval jeho článek někde a moc se mi to líbí, ano, to je pravda. Je zajímavý, že je za směr, což je vlastně slovenská jakási sociální demokracie, no tak budiš. Ale dokáže to asi hrát na dvě strany, nebo dokáže přemýšlet jinde. A... Ne, no tak jako všude jsou normální lidi. No. Sice v ODS jediný normální umřel teďko, no. Vět? No, je to zvláštní. Je to trochu... Já jsme si říkal, nejen já, ale mnoho lidí jsme říkali, že ty těžké energie, že budou problematické pro ty z našeho pohledu negativní osobnosti, ale já mám pocit, že umírají ty slušný. Ano, ono to je přesně opačně. Ano, vypadá to tak, že to je opravdu opačně. Souhlasím. Jinak s těma reptilinama jsem si vzpomněl zase, že prostě pořád se i v této oblasti šířej takové, já nebych řekl, podivnosti. Teď jsem se dočet, například, když jsme mluvili těch reptiliánů, že čakry, že to je výtvor reptiliánů, jo? Že jsou vlastně negativní čakry, že oddělují tělo od duše, jo? Že dítě, když se narodí, tak mu reptiliáni vtisknou pečeť a ty čakry ho potom brzdí ve vývoji, no. To se člověk dočítá pořád nějaký takovýhle věci. To připadá, že to je jako s těma... To je cílený. Jako je cílený, s těma genderovejma studiama, ty se furt vymýšlí nový věci, jo, aby už se ne, tak já si myslím, že tohle je trošku něco jiného, protože tohle je ta brzda, jo, protože když lidi se doví, co to je čakrou, začnou s nima pracovat, ono jim to pomáhá, no tak je potřeba jim vnutit, že to dělají špatně. Že jo? Že čakry jsou něco, negativního, že? Já nevím. To je takový jako dlouhodobý systém. Že? Já nevím. Já jsem se naučil připouštět lecos,
prostě, jo, a brát na to svůj pohled, svým pohledem, protože jinak se člověk dostane velice rychle do konfliktu, jakmile se nějak vyhraní na něco, jo. Velmi rychle se dostane do konfliktu, ať už s dobrou stranou, nebo se špatnou stranou, čert ví, která to je dobrá, která je špatná, prostě, nevím. Tak čertový určitě, že jo, ale... No. Červí jsme říkali, ano. Dobrý. Tak, tady někdo napsal, ani nevím, z čeho to je. Již dříve jsem uvedl, že průměrný věk lékařů ve Spojených státech je 58 let, zatímco průměrný věk Američanů je 75,5 let. Je zajímavé, že ti, kteří nám říkají, co máme a nemáme jíst, se dožívají 58 let. No tak vidíš. Oni nám to říkají víc, jako co máme dělat zdravýho, tak jo, to... Tak asi ale to říkají, ale nechovají se tak patrně. Nebo se chovají tak, já nevím. Já opravdu nevím, proto já nechci nic soudit, nic hodnotit. Ať ne, tak každý sám. Když se na to podívám zase z toho, dejme tomu mého zorného úhlu pohledu, tak faktem je, že teda chytit přisedlíka nebo parazitskou kvazibytost je skutečně, která jako podle mého názoru poměrně nepochybně ten život ohrožuje, tak, že v tom lékařství, v tom zdravotnictví je přece větší šance. Mm-hmm. Že pokud si ten člověk nedělá ochranné vajíčko a nepracuje na sobě a tak. Ale, no. Mm. Dobře. Tak, vědci z Evropské jižní observatoře odhalili tajemství vzniku fosforu na Zemi. Jde o prvek, který sehrál klíčovou roli na vzniku života. Odborníci se domnívají, že se dostal na planetu ve složení molekul monoxidu fosforu, které se nacházejí na kometách. Informoval o tom server Science Alert. A samozřejmě informoval s tím, že za vznik života na Zemi může fosfor. No. Zase stejný. 45-letý muž, chycený s dětskou pornografií, se u soudu bránil tím, že se cítí jako osmiletá holčička. Je to šílené, ale na základě existujícího precedentu, kdy přijímáme sebeidentifikaci osob, muži, kteří tvrdí, že jsou ženami, musíme přijmout tuhle sebeidentifikaci. Když přijmeme, že muž může být ženou, na jakých základech potom můžeme odmítnout jeho tvrzení, že je osmiletá holčička? No, vidíš, a je to. To jsou ty důsledky tady toho všeho. Takže to není pedofil, že jo? Protože když má osmiletá holčička ráda osmiletou holčičku, osmiletou klučička, tak není pedofil. Tak, a je to. No, to jsou ty důsledky, říkám, toho, co tady všechno se přijímá tady z těch genderových studií, no. Všelijakých genderových těch neziskovek. Když uděláte tu první část, když řeknete, že tento biologický muž je žena v nějakém mysteriózním smyslu, tak proč podle tohoto stejného mysteriózního pravidla nemohl být osmiletou holčičkou nebo 12-letým chlapcem, ano. Či kýmkoliv jiným, kým chce být? Ano. Protože my jsme již prohlásili, že biologická a fyzická skutečnost není relevantní. Tak. A máme to tady. No. Oklikou pěkně a je to tady. To je ono. Jen tak dál. Tak. Potom mě zaujal článek, ještě potom z důvodu trošku jiného, které řeknu. Globální dluh tak jen za prvních 9 měsíců loňského roku vzrostl o 9 bilionů na 253 bilionů dolarů. Hmm. 5,7 trilionů českých korun. Poměr dluhu vůči hrubému domácímu produktu tím vystoupal na 322%. A co, ale proč to říkám? Samozřejmě tyhle čísla jsou zajímavá, že jo? Ale říkám to z toho důvodu, že nikdy, už jsem to tady o tom mluvil mnohokrát, nikdy se v žádném z těchto článků se dotyčný redaktor nezeptá, komu se dluží. Ale co mě potěšilo, že v diskuzi už se to objevuje. Že ano. Už si lidi začínají ptát
a komu se to dluží. Oni teda i pojmenovávají, že jo. Ale už to je prostě zajímavé to, že to do těch vědomí lidí si říkají, no přece to je blbost. Nikto někomu se musí dlužit, ne? Někdo musí být věřitel. A kdo pak to asi je? A proč teda má všechny ty peníze a všichni ostatní jsou zadlužený, že jo? Ano, ano, ano. To je přesně, jak říkám, vždycky tadyhle ty, já nevím, média nebo odborníci rádovi, tak vždycky začnou nebo končí tam, kde už nemusí jít jaksi dál ke kořenu. Kde už je to nebezpečné. Kde už je to nebezpečné. Tam vždycky končí prostě, nebo začínají, jo. A pak se rozepisují a dělají všelaké analýzy, všechno. Ale prostě to podstatné. Tam nikdy nikdo nejde. Ano? A to je to samé, jak říkáš přesně. Komu se dluží? A jakým způsobem ten dluh vzniká? Proč musí vznikat dál? Jak je možný, že se nezastaví? No, protože to nejde prostě. Ale tam už nikdo dál nezajde. No. A to je na jiný pořad. Jinak poměr dluhu vůči HDP v Číně se blíží 310%. Taky zajímavý číslo u Číny. Poměr dluhu, jo. No ale tam se nepočítá zase, jaký mají to... Ne, to není zahraniční dluh, to je vnitřní dluh, že jo? Je vnitřní dluh, aha, no. aha. Ale tohle je ještě zajímavé. Teď se dostaneme do Česka. Státní dluh měl podle prosincových odhadů ministerstva financí vzrůst ke konci loňského roku meziročně o 40 miliard. To je pravda. To, letos co někde říkali. Ano, letos by měl podle odhadu nárůst na 1,706 miliardy korun. Jak to jen tak pro zajímavost? Počkej, já to dokončím. Jo. Mm-hmm. Tam to je právě, teďko přijde to zajímavé. Těsně před Vánoci úřad sdělil, že pro letošek bude na financování státní dluhu potřebovat 271 miliardy korun. To znamená, my máme 40, kdyby jsme odečli 40, tak máme 230 miliard přebytek. No samozřejmě. Kdyby jsme nespláceli ten dluh. No samozřejmě. Ale všimně si, a já to tady říkám už mnoho let, co tady jsem, že ten dluh, který naroste, tak docela dost koresponduje se schodkem státního rozpočtu. A všimně si, 40 miliard má být schodek rozpočtu na příští rok. Přesně o tolik stoupnul dluh. Čili to je logický celkem. To je úplně logický, ale jak to, že ty ekonomové nevidí, že přesně my si na to, abychom mohli splatit ten dluh, jenom ty úroky, pardon, ne dluh, úroky, abychom mohli splatit úroky, tak si na ně musíme půjčit znova. Proto tam vždy musí být ten schodek státního rozpočtu, musí být vždy zápornej. Ano, jde to udělat třeba, já nevím, rok, dva, že je vyrovnaný rozpočet, ale o to víc vzroste ten dluh zase, protože se to z toho musí zase půjčit. Takže je to nepochopitelný, ale je to přesně tak, jak říkám. Koresponduje to přesně s tím. Hm? Zrovna tak, jako přesně koresponduje míra inflace z výši úroků. Průměrná míra inflace s průměrnou výši úroků. Taky koresponduje. A je to přesně ono. Teď říkali, že budou... Já nevím, já to nebudu o tom mluvit radši, protože ono to sem nepatří. Je na jiný pořad. Ano, to je skutečně na jiný pořad, protože to sem nějak nepatří, to bychom mohli... Ale je vidět, jak to spolu krásně souvisí. Jak to, že si ty ekonomové, ty politici si toho nevšimnou. Jak to, že furt tady jenom... Protože si to všimnou nesmějí. No, tak a jsme u toho. A jsme u toho. Tohle se mi taky líbily, ty čísla, to jsou někdy... Já dokonce mám pocit, že se mi to zdá neuvěřitelný, ty čísla, jo. Evropská unie by mohla vytvářet aspoň někdy ty předpisy takové jako sjednocení, jo. Například, že by se sjednotily nabíječky, jo, pro... mobily, tablety a podobně. To už snad před 5 lety, nebo kolik to v roce udělali. 2009 to projednali, ale do dneška to není. Ano. Teď zase by to mohli schvalovat pro rok 23, nebo... Ano.
Ale tohle je dobrý, ale podle Europarlamentu ročně v Evropské unii staré nabíječky vytvoří kolem 51 tisíc tun elektroodpadu. Mě to, já jsem to počítal, vychází to řádově na miliardu nabíječek ročně, což mě teda přijde divný. Ona ta nabíječka vází asi 5 deka, že jo? Takže prostě nevím, no, jestli se neudělal chybu v řádu, ale ono i 100 milionů nabíječek ročně je dost, když se bavíme o Evropě teda. No, já bych se vůbec nedivil ke každému telefonu. Prostě ale miliardu, miliardu nabíječek ročně. No, kolik se prodá telefonů, tolik se prodá nabíječek. No to já vím, ale miliarda si ročně neprodá. No. Jak Evropská unie má, já nevím kolik, 250 milionů lidí nebo kolik. No a každý má za rok minimálně 2-3 telefony, ty mladý, no, to není tak, problém. No zase pochybuju, že no, tak to průměrný nákup mobilu je 3 ročně. No jo. No, do nic, pojedem dál. Na Filipinách vybuchla sopka. 100 000 lidí na útěku. S naprostou jistotou výbuch sopky vydá do atmosféry více CO2 z plodin, než dokáže lidská rasa vyprodukovat za 10 let. Ano. Kde je Greta? Proč nežaluje sopku? Greta je na klimatické konferenci. Teďko jsem zrovna koukal na televizi. Ta vyprodukuje daleko víc než CO2. Ne, tady jenom to ukazuje tu nesmyslnost. Já vím. Greta je na klimatické konferenci. Teď tam byl přímý pořad před po 5. hodině na ČTčku, Greta vystupovala na klimatické konferenci. No, seřvala je tam všechny, samozřejmě jako vždycky, i když tak nějak už distingovaně, tak nějak už to nebylo takový, to už vidět se uklidnila. Neměla hysterický záchvat. Už neměla hysterický záchvaty úplně klidně, ale jako seřvala je tam svým způsobem argumentama a podobně ty její. No a co si myslíš nakonec? Všichni ti tam zatleskali vořivým potleskem. Takže jak jinak, tak když mě je to seřve a myslím si, že to je blbost, no tak asi tomu nebudu tleskat, ne? A když si nemyslím, že to je blbost, tak už dávno proti tomu něco udělám. Nebo proto něco udělám, aby, když to teda tak říká, tak zatleskám, ale udělám proto něco už. Ale oni proti tomu nebo proto nic nedělají, že jo? To v tomto systému nejde proto něco udělat. Jo? To prostě neexistuje. To se nejdřív musí změnit systém, aby se s tím něco nechalo udělat. Dobře. Do nepříjemné situace se dostal ugandský imám šejk Mohamed Mutumba. Z nevěsty, kterou si vzal, se po 2 týdnech k manželství vyklubal muž. Skutečnou identitu nevěsty odhalil až policisté, když přeskakovala plot u sousedů, které chtěla okrást. Kterým chtěla ukrást televizor. Jisté varovné signály se ovšem objevily už po svatbě. Novomanženka s ním odmítala mít intimní styk prý z důvodu menstruace. Tak jo, no tak dobře. Jenom mohl bych tě tam poprosit, jak jsem ti poslal teďko fotku takovou. A to je, prosím tě, vyčkej, já jsem tam chtěl ukázat tu nevěstu. Jsem tady našel na internetu, moment, hned to bude. Jo, myslíš tu tento břichatýho? Jo. Jo, já tam nejdřív ukážu tu nevěstu ještě, jo, předtím. Tady, když jsem to našel, to je ta nevěsta. Jo, takhle vypadá opravdu hezky, ale že si jako nějaký imám, že si vůbec neprověří, že... Je to zajímavý, co člověče, že si ji nejdřív veme. Stalo by si šáhnout, veď. Jo, stačilo by si, to je zvláštní, to je opravdu jako něco podivného na tom opět. Nevím, jak to funguje tam mezi nima. Tak, a teď tam šoupneme tu fotku. Dostal jsem e-mail, včetně svolení to uveřejnit. To je, cituji. Já jsem si myslel, že to je mý břicho nejdřív. No, cituji. Asi před týdnem jsem si zkusil udělat meditaci na zjištění svého úkolu tady na zemi, kterou máte na svých stránkách. A při druhé otázce, odkud se mi přišla informace, že pocházím ze Sýrie. Pár dní jsem nad tím přemýšlel, hledal jsem si, jak vypadá souvězdí, kde se Sirius nachází, a zkoušel hledat nějaké info o něm. Ono je to teda noha, ale to nevadí. Včera se mi na noze objevily puchýřky, které svým umístěním ukazovaly souvězdí, ve kterém se Sirius nachází.
Není to úplně přesně, ale vypadá to tak. On tam je teda to souhvězdí vidět, ale je to hodně podobný teda. No, to je, jako jsem tady už o tom několikrát mluvil, když se zeptáme, že jo, tak dostáváme informace. Ano. A někdy ty informace mohou přijít i zcela zajímavou formou, která může být i třeba taková to, že jo. Takže třeba dotyčný, který dostal tuto informaci, zřejmě už v této době asi nepochybuje, že skutečně přišel ze Sýrie, protože to je jako daleko lepší odpověď na tu jeho, na jeho dotaz, než jenom teda nějaký verbální vzkaz. Míro, jsi tam teďko? Já ano, ano, jsem tam. Já jsem tady bral telefon, volá posluchačka, takže jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, já vás zdravím, Míru a Pavla ze Znojma Marcela. Večer, Marcelo. Chtěla bych se zeptat k tématu principy funkčnosti homeopatie a moji otázku jsem si napsala. Lze homeopatii odstranit z těla těžké kovy? A další pokračuje otázka, jsou amalgámové plomby opravdu nebezpečné z důvodu obsahu rtuti a ukládání tohoto jedu v těle? Mm-hmm. Těžké kovy, k nímž rtuť patří, jsou příčinou chronických onemocnění obecně i většiny závažných nervových a dalších onemocnění. A na závěr bych chtěla říct jeden názor mého zubaře. Můj zubař by si prý amalgámové plomby ve svém chrupu nechal. Mm-hmm. Co by na to? A ještě prosím vás, jestli homeopatii lze odstranit z těla rtuť. Děkuji, Míro. Jsem ještě teda na drátě. Já se omlouvám. To bude až tématu, ne? To až skutečně, ne, tak já skutečně nejsem odborník ani na rtuť, ani na amalgám, takže jsem schopen odpovědět pouze to, co se může každý najít na tom internetu. Myslím si, že skutečně ta rtuť asi v tom těle neprospívá. Zdali se dá odstranit homeopatii amalgám, nevím. Já mluvím o principu funkčnosti homeopatie, nejsem homeopat, homeopatii nepoužívám, nevím o ní, že bych o ní neviděl skoro nic, jo. Ale já se zabývám jenom principem funkčnosti, na jakém základě to funguje, ale vlastní ty postupy homeopatu a na co všechno se to dá použít. Ale teoreticky jako na čištění těla by to mělo fungovat. Jo, ale to chce se opravdu obrátit na nějakého homeopata. Je to zajímavé, Marcelo, třeba můj zubař to říká taky. Že to vůbec je absolutně, že to jsou sice, je tam rtuť, ale je to sloučenina, která je absolutně neškodná. To je třeba jako kdybychom, já nevím, sůl, říkali to je NaCl, že jo, sůl. Jo, to znamená sodík a chlor, to je nebezpečný jako bázen. Jo, to je chlor, tě zabije. Ale když je to takhle, tak je to dokonce prospěšný. Takže on říká to samé a naopak, že podléháme právě tím trendům, že těm výrobcům těch bílých plomb, rozumíš tomu, že ty to takto vymysleli, takovou tu fámu, jo, a lidi se toho chytli. Jo. No tak ono, ale na druhou stranu... Amalgámovou plombu pojišťovna hradí a tu bílou ne. Právě, a ta stojí tisícovku na zub, že jo, no tak... No právě, ale i ty zubaři jako říkají, že to nemá smysl, to je zajímavý, že to nemá smysl, vlastně tam dávat tu bílou, že tam dá radši zadarmo tu amalgámovou. No právě na celostním vzdělávání CZ, kde se jedná nebo píše o detoxikaci těžkých kovů, no. Tak tam v roce 2019 byl rozhovor a vyšla alarmující informace, jak je promořená naše civilizace těžkými kovy a jak to způsobují očkování, vakcinace, amalgámy, chemtrails, kontaminované potraviny a kovy. Že je to velmi, velmi nebezpečné a že jsou příčinou vlastně v podstatě obecně chronických nemocnění obecně. No, já myslím, že na tom je dost pravdy. No.
A právě jsem chtěla vidět, jak teda ty těžké kovy z těla odstranit, jestli ta homeopatie by tomu napomohla. Ale já se omlouvám, já jsem přišla pozdě k tématu a myslela jsem si, že by se na to dalo odpovědět. Ne, tak se omlouvám. Jako já netvrdím, že se na to nedá odpovědět. Já jenom mluvím, že tom já to neumím. Ano. Jo, ano, chápu. Ale jako dobře. Já třeba bych, když se člověk chce jako detoxikovat od všech těchto, tak bych doporučil dlouhou hladovku, no. No ale právě když ty plomby v ústech jsou, tak zůstávají, dát je pryč, nebo nedát. No tak ale to už potom nepomůže ani ta homeopatie, že jo? Já vím, tak právě otázka, jestli je dát vyměnit za bílé, anebo poslechnout zubaře. Já právě nevím. No a to jsem vyřešil já. Zubař mi to taky říkal, přesto jsem ho neposlech, říkal jsem si, hele, je to úplně jedno. Jo? V každém případě, když si je nechám vyměnit za bílé, tak to uškodit nemůže. Ano? Mm-hmm. To je mý řešení. Vypadá to hezčí. A vypadá to hezčí a nemůže to uškodit. Ano? Když to třeba to opravdu neuškodí, ale nebo třeba to uškodí. A tím, že tam budu mít ty amalgánové bomby, no tak nevím, jo? Prostě nemůžu vědět, jestli to uškodí nebo ne. Ale tím, že vyměním za bílé, no tak tím to prostě vyřeším a hotovo. A nemusím každý řešit, nemá 10 tisíc na to, aby si nechal vyměnit 10 plomb, že jo? No, já vím, no tak postupně, no, jak to přichází, no. Já jsem taky nechal na jednou, ale postupně, jo. No a dneska nemám už ani jednu, no. Tak. No, tak asi, dobře, pánové, já vám děkuji. To je podle mě řešení prostě, říct si, nevím, udělám to, co... Za chvilku nebudu mít ani zuby, takže pak jo. Už je to. Tak jo, fajn. Tak to zuby nemá asi problém, nemá problém. Mějte se hezky. Děkuji vám, hezký večer, pánové, mějte se naschledanou. Volá další posluchač, Míro. Asi rozproudila Marcela diskuzi, tak já vemu dalšího posluchače. Hezký večer, jste vysílání rovnou, prosím. No, dobrý den, zdravím pány, pana Hlávku a pana Zelenku. Teď jsem přilítla z práce, hned jsem pustila původní vysílač. A hned takový téma. A protože moje 30-letá praxe v oboru terapeut a pracuji s Jonášovou metodou a homeopatie a čínská medicína, tak jenom bych řekla svůj názor 30-letý praxe i vlastní, kdy jsem byla otrávená rtutí a měla jsem spousta ekzémů, než jsem to všecko vyndala. Rtutí nebo amalgámem? Amalgám je sloučenina, že jo? Tam je erbium a já nevím, indium a vy furt to dělají. Ale když se podíváme, ono taky záleží na ty informace, když se ty lidi budou zajímat, co to všecko dělá ta rtuť, ano. Můžete si to najít i v chemických nějakých odborných časopisech, že jo, a tak dále. A pak celským rozumem odvodíte, že mít v puse prostě rtuť. A v podstatě není to ani pevný, ani kapalný, většinou je jedovatý ten plyn a vlastně každý zkus vlastně vy dostáváte do žaludku, takže proto taky spousta lidí nemůže i zhubnout, protože mají otrávený slinivky a doktoři to diagnostikují jako ten výsledek cukrovku, když to pak nefunguje a tak dále. Takže opravdu musíte lidi hledat souvislosti. U nás toho moc není, takže prostě zahraniční servery a tak dále. No a samozřejmě, když potom budete studovat homeopatii klasickou i nebo opravdu těch základů, těch odborníků, tak skutečně homeopatii se všecko vyndat skoro dá, mimo dědičných tak nějak jako věcí, to by zase dělala konstituční homeopatie, to je složitý teďka na vysvětlování, ale skutečně já můžu doporučit, že pokud mám olovo v těle nebo rtuť, ale teď záleží, jak na to přijdu, že? Takže skutečně na to diagnostiky jsou, nejlepší frekvenční, zjistíte si to a když to vyndáte, tak vám já garantuju, že moji klienti, když odstraňují rtuť, protože mají většinou psychické problémy, bolesti hlavy a tak dále, tak oni přesně vědí, že jim ta rtuť z toho těla odchází, protože mají různý pocení, kopřivky, pálivou moč a tak dále a tak dále. Já jsem sama odstraňovala amalgám z pusy v 94., kdy jsem byla vysloveně rozlezlý ruce, těžký ekzémy a bolesti hlavy furt a tak dále, protože jsem měla zuby strašně špatný od malinka. No a když našivovala doktora Jonáše, ještě když mýval kliniku na Smíchově, tak ten okamžitě řekl, musíte to všecko odstranit, protože momentálně to vám strašně dělá špatně. Takže ještě za blahých časů, když tady byla povolená homeopatie, dneska není,
tak se to odstraňovalo a během půl roku skutečně jsem došla absolutního zdraví. Ekzémy zmizely, který jsem měla třeba 10 let a tak dále. Já si myslím, víte co, já jsem taky diskutovala tohle s mým zubařem, který dneska v mých skoro 60 letech řekne, pane bože, vy máte čím dál tím zdravější dásně a zuby. On tomu taky nevěří. A musím jenom říct, že to, co se naučíte ve škole, říkáte to taky na těch svobodných vysílačích, já poslouchám od každého všechno. A skládá se mi Lego, jo, protože spousta vašich je třeba jenom materiálně nebo já nevím, politicky zaměřená, vůbec tam nedávají to duchovno. Ono to nejde. Pokud máme přijít na tu pravdu, tak to musíme spojit. A zdravým rozumem. A víte co, pokud máte potom tu praxi, to znamená, jako že se setkáte s těma výsledkama, tak je to tragédie, protože ty lidi to sami vidějí na vlastní kůži, že se začne něco lepšit, že nejste slepej, že máte méně dioptrií, že prostě očkování je tragédie a tak dále, jo. Takže já jsem měla diskuzi se svým lékařem taky. A víte co, když se naučíte odmala, že 3 a 3 je 8, ano, a budete mít těch 8 prstů, já nevím, jestli se to nějak naučíte, tak to tak budete prezentovat. Protože když se přesně to, co i se bavíte na svobodném vysílači, jaký má, jakou máte školu a kam je směřovaná, tak všechno budete používat jenom to, co jdete slepě a naučíte se. Oni nemají rozhled někde jinde. Takže mě taky zubař říkal, proč to vyndaváte? A jedna zajímavá věta byla, protože já jsem všechno dávala, nic jiného neexistuje, než bílý blomby. A ten zubař mě potom na něco navedl, co dneska používám třeba ve své praxi. A vy si myslíte, na tu větu do smrti nezapomenu, že ty bílý blomby nemají kovy? A já říkám, víte co, v ten moment mě to vůbec nezajímá. Já potřebuju prostě vyndat rtuť. A nejhorší je, že my starý ročníky, když nám dávali tu rtuť, tak naše těla byly ještě tolik nezamořený chemií. Ano, protože dneska jsou děti narozený z antikoncepce, z chemie, z léku a tak dále. Oni už jsou generace, která je o 50% imunitně poškozená. Ano, takže oni všechno snášejí tisíckrát hůř než já. A já to snášela zase tisíckrát hůř než moje babička. Ano, ona může mít tu blombu, jí to nemusí vůbec nic dělat, ale já už jsem v kelu. Já už budu mít nějaký civilizační tyhle ty věci. Já vás nechci zdržovat, tak jenom řeknu toho zubaře. A ten v podstatě dneska se řeší, a já pán víte co, já jsem taková drštička, tak jsem mu řekla, víte co, mě to vůbec nezajímá, vyndáme to a úžasný jako zubař, jo, tenkrát. A jestli budu alergická na to zase za 15 let, tak to budu řešit. A hádejte. Takže zase. Jo? Protože jak jedmile jednou, zase jsou tam jiný kovy. A když potom studujete, jaký kovy jsou v těch bílejch blombách, tak vám běhám ráz po zádech. Já můžu z vlastní zkušenosti říct, že pokud máte kovy v těle, tak jste, a to vy určitě budete jako profesionál elektro znát, tak jste perfektní přijímač, vysílač. A pokud používáte mobil a jste u Wi-Fi, takže vám můžu říct, že vaše zdraví končí a můžete očekávat rakoviny. Jo, to je dobrá prognoza. Dobře. To je, ale to tak je, prosím vás. Protože je to logický, protože já když ty kovy budu mít a budu na to slyšet, jo, nebo to je jedno, tak jednou se to urodí. Ono to je ještě specifický, tam je spousta věcí ještě k tomu. Ale já jsem jenom, mě to zaujalo, že ještě ani nejsem vyslečená z práce. Takže skutečně, prosím vás, hřešte kovy z těla. Já bydlím v oblasti, kde je spousta olova a uranu. Takže pokavatě, co moje babička vždycky říkala, když jí boli nohy, já mám těžký nohy jak z olova, ona je to 100% pravda. Takže potom se to ukládá v kostech, vyplavuje vám to vápno, super. Takže dobrý. A když chodí potom a studujou, takže najdou tu pravdu, najdou odpovědi, ale musí skutečně chtít a ne jenom, nebo si koupit knížku o homeopatii. Jo, vy se dostanete, 100 lidí vám řekne každý jiný názor. Já taky nemusím mít třeba pravdu, ale já můžu říct, že ty praxe v tomhletom oboru, prostě dějou se hrůzný věci. A dobře. Až to všechno opravdu vypluje na povrch, tak to bude. Díky moc, že byste vydala na celý pořad. Tak se tak domluvíme, ale my už jsme se viděli, pane Hlávka, na setkání, jo, že no jste tak se tam super. Bavili trošičku. Tak to zase 22. zase se uvidíme, 22. zase se uvidíme. Dobře. Naschledanou. Mějte se a zdraví. Naschledanou, díky. Tak Míro, vidíš to, tak...
konečně se dostanu ke slovu. Ne, já k tomu nejsem odborník na tyto věci a nechci jako se stavit do nějaké role, ale každopádně bych tomu řekl jednu důležitou věc. Nenechte se nikdy takovýmto způsobem negativně programovat. Protože jestli bude někdo tvrdit, že protože máte bílý plomby, všichni dostanete rakovinu, tak to není nic jiného než negativní programování. Podle těch slov s těma amalgámovými plombama, vzhledem k tomu, že bohužel teda stvořitel na mě teda s těma zubama nějak se vyřádil a měl jsem jich dost, tak už bych musel být po smrti a nejsem. A myslím, že na tom ještě pořád s tím zdravím ve svém vysokém věku opravdu nejsem tak špatně. Takže já nechci tvrdit, že to třeba nemá škodlivý vliv, ale nenechte se negativně programovat. Ono vědomí zvládne neuvěřitelné věci. Ano, to je pravda. Překonat. Tady píše zase, ono to vyprovokovalo velkou diskuzi, tady mám několik, to tady píše posluchačka Ilona, vzkaz pro paní ohledně bílé blomby. Dle mé zubařsky není pod bílou blombou vidět kas. Jakože ho zubař neodhalí, jo, píše. Mohu potvrdit, přišla jsem takto před... No, ale to není ani po toho amalgámu. Já si taky myslím, ale tady píše. Přišla jsem takto před lety téměř o stoličku. Byla do hloubky zkažená, tahly mi potom z nervy a mám korunku. Proto již nikdy víc nechci bílou blombu, píše Ilona. Já si myslím, že to je taky špatný tento přístup. A to se povedlo, tohleto, že, ale to by nebylo vidět, jak říkáš, Míro, ty ten kas ani pod tou amalgánovou. Navíc ta amalgána. Ale že ta rtuť je tak jedovatá, že zabije i ten kas. I ten kas. Ne, on totiž, ten amalgán vypadá sám o sobě jako kas, že jo. Takže se to velmi těžko rozeznává, podle mě, jo. Jako tam to musí píchat šťoura, vždycky to tam museli těma pícháčema do toho píchat, víš, jak to bylo nepříjemné. Já se omlouvám, já bych jako od té zubaziny odešel, jo. To opravdu by se mohli udělat samostatně. Já spíš bych jako se soustředil na jednu věc. Opravdu vědomím se dá dokázat mnoho. Jo, protože já už jsem tady uváděl příklady lidí, kteří celý život jedli vyloženě nezdravě a dožili se ve zdraví 90. Jo? Přestože to odparovalo všem principům zdravého stravování, busty, rohlíky, no. No, celý život 4x týdně. Jo? Takže to vědomí hraje opravdu někdy větší roli a dokáže lecos teda překonat. Tak. Já bych ještě řekl nějaký programové věci, aby jsme pak mohli dát písničku, ano. A třeba si dostaneme teda k vlastnímu programu. Takže 16.2. seminář zdravotní a životní potíže, příčiny a řešení bude v Olomouci. 8.3. bude to seminář v Liptálu u Vsetína. 15.3. bude v Liberci. Pravděpodobně někdy koncem března bude podobný seminář ve Zlíně, 25.4. seminář v Ostravě. Tak a ještě bych rád teda připomněl ty týdenní semináře v Chorvatsku. Nechci, aby to bylo, že straším, protože to bylo vždycky jako marketingové tahy, ale teda ty semináře už se začaly docela zajímavě plnit, tak no. Aby si někdo říkal, stačí v červnu a pak by se nedíval, že už tam je plno, jo. Řekni ještě jednou ten termín, ty termíny. 4. až 13. a 9. až 20. Dobře. Nebo 21. září. Dobře, teda. Dobře, v pořádku. No tak jo. Jinak je to na mých stránkách, kde jsou ty blížší informace. Dobře. Takže dáme písničku. Až prostor a čas zmizí, jsem tady vybral. Snad není nějaká, která tu se hraje moc často. Tak ne, jde. Ne. Až prostor i čas zmizí do bodu zhroucený vlastní krizí, co bude tady potom,
přemýšlím stále o tom, i když vím, že slova potom a tady už mít význam nebudou. Možná tady bude vesmír jiný, nebo jen to nic a absolutně líný, jehož představa mě k hříchu svádí. Zapomenout na vesmíru mládí a zavřít oči a jen spát. A zavřít oči a jen spát. Vesmír jiný, vesmír bez pocitu viny, který tenhle náš svět provází, přivádí ho do nesnází, svojí věčnou touhou se bál, svojí touhou se bál. Určitě v něm budou bytosti živé, některé obrazy však mohou být lživé. To množství variant mě děsí, jakou svět zdá se pestrou směsí, o čemkoliv můžem snít, i o tom, jak je krásné žít. Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. No, tak písnička, obrázek, který jsem zapomněl avizovat, že tam bude, ale vy jste to samozřejmě pochopili, podepisovali jste, bylo vás docela dost a všichni měli snahu to říci správně. A většinou ta snaha se potvrdila. Ano. Tak, děkuji moc. A Míro, my budeme pokračovat dál v tomto dnešním pořadu, který se nám trochu přehoup přes polovinu už, to většinou nebývá zvykem. Díky zubařině. Díky zubařině. Takový, občas takový téma se nadhodí, který prostě okamžitě rozvíří velkou diskuzi. A tadyhle to je jedna samozřejmě z nich. Stále mi sem chodí další a další maily na to. Je to opravdu velmi rozporuplné. Opravdu, já si myslím, udělejte to tak, jak jsem to udělal já. Nevím, jestli to tak je, nebo není s tím amalgánem. Proto jsem to prostě postupně samozřejmě nechal všechno vyměnit a novej amalgám už nechci. Tak, to je všechno. No. Tak já jsem spoustu amalgámových plomb odevzdal i se zubem, takže... Jo, takhle. Tak já bohužel, no přesto, že si mám pocit, že se snažím žít zdravě, tak... Ale u zubařů říkám, že jsou spíš sochaři než zubaři. Ale je více zajímavý docela, že oni ten, kam oni ty zuby s tím amalgámem, kam je odstraňují? Oni je opravdu odstraňují do nebezpečného odpadu. Ano, takzvaně v puse to nevadí, ale pak se to musí dát do nebezpečného odpadu. Toxického většinou ještě. V puse to nevadí, ale v přírodě to vadí. Zajímavý, co? Tak, jen tak dále byste věděli. Tak já nevím, jak to je. V Haškovi, nebo ve Švejkovi, nebo kde to je, se praví něco trošku jinou formou, že lidí je dost, jo, ale... Jasně, ale ne, tady... Nebudu citovat tady, takže...
Dobře. Tak, Míro, téma dnešní, principy funkčnosti homeopatie, už to tady bylo trochu předeslený předtím, posluchačka už to rozvířila. Dobře, tak jedeme dál. Jinak já nejsem homeopat a o homeopatii jsou stovky a tisíce lidí, kteří o ní ví daleko více. Mně spíš šlo o to jenom vysvětlit nebo pokusit se objasnit i sám pro sebe teda, na jakém principu ta homeopatie funguje, protože takové ty vědecké teorie Sisyfáku, že tam není ani jeden, ani částečka, ani atom té původní látky, tak jak to může fungovat, jsou založený na nepochopení principu té homeopatie. Něco podobného jsem tady také mluvil o astrologii, kde jsem zase na principu fraktálního uspořádání časoprostoru vysvětloval, jak funguje, nebo jak já vnímám, jak funguje teda ta astrologie. Takže jenom z tohohle pohledu, aby to bylo pochopeno. Že... Mm-hmm. Míro, mám tu další telefon ze Slovenska. Co myslíš? Dobře. No, vemu, takže, no. Takže beru ze Slovenska posluchače. Dobré o zubařině. Pokud možno o zubařině, ne. Hezký večer jste ve vysílání, povídejte. Dobrý večer. No, mal by som nejaké moje postrehy ohľadom toho, čo tu bolo povedané. Aha. Takže my sme v práci niečo preberali. A tam padlo také, že ale to by sa ututlalo. To by sa prezvedelo. A ja, vtedy mňa napadol príklad s tými peniazmi. Ja hovorím, sú veci, ktoré my nevidíme do toho, nevieme, ako to je. Ale peniaze každý s nimi robíme. Máme ich na dlani takto pred očiami a skoro nikto nevie, ako fungujú peniaze. Přesně nikto tak. Nevie. Nikto nevie, že jednotlivé štáty si peniaze netlačia, že si ich požičiavajú. Mm-hmm. A keďže ich požičajú na dlh, musia platiť úroky, ano. Takže na tie úroky peniaze nemajú. Mm-hmm. Takže tí, čo im požičiavajú, povedia, my vám požičáme. Ale požičajú už aj na ten úrok a stále sa to zvyšuje a to nebere konca. No, samozrejme. Ja im hovorím, keby ste pestovali zemiaky a požičáte si vreco zemiakov a musíte vrátiť dve, tak máte z nich 15 vriec, tak 13 vám zostane. Áno, ale keď si požičáte 100 korún a musíte vrátiť 110, tak nemáte, lebo máte len 100 korún. Tak on vám povie, ja vám požičám, ale už vrátite 101 a zastále sa to nabaluje. Áno, súhlasím. Takže to nebere konca. No, a ešte som chcel ohľadom toho amalgánu, no je to diskutatívne, takisto, ja som takisto, som už starší človek, mám hodne tých amalgánových bomb a zubár mi to navrhoval, ale ja už sa bojím, že niektoré zuby by sa mi rozsypali, keby mi to vybral. No. Dobre, tak o zubech už nic, jo, prostím. Jo? A čo som počul dosť hodne, že ťažké kovy odboráva koloidné striebro z tela. Aha, to je zaujímavý. To užívam. Koloidné striebro. Mm-hmm. Dobře, díky takže moc. To, ja to občas užívam a tak, no, len toľko by som chcel. Mm-hmm. Dobře, díky moc. No, naschledanou, děkujeme za zavolání. Mějte se hezky. Super. No, tak já ještě naposled k zubaři. Já už jsem taky starší člověk a proto už tam ty amalgamové plomby nemám. Protože už tam nemám ty zuby s těma amalgamovýma plombou. Ano. No, dobře, takže já se budu věnovat teda zase chvilku. Doufujeme, že další chvilku homeopatii. Jeden z popudů, protože to je zase, přiznávám se, opakování, protože to tady bylo před 6 lety, ale prostě nejsem schopen plodit stále nová témata. Jeden z popudů k tomuto pořadu byla informace na internetu, dle které vědci prokázali, že drahá homeopatika nefungují. Důkaz nefunkčnosti byl proveden počítačovou simulací. Bohužel jsem se nedočetl, jak se počítačovou simulací prokazuje účinnost jiných léků. To není potřeba, že jo? To není potřeba. No. Nejčastější námitkou odpůrci homeopatie je názor, že vzhledem k potenciaci, jak se říká v homeopatii tomu ředění takzvanému, není v homeopatickém mléku ani jedna molekula látky, která by měla mít na základě principu léčení podobného podobným léčebný účinek.
při přepodu čehokoliv na základní jednotky vždy skončíme u toho nejzákladnějšího a tím je informace. Každý alopatický lék lze také převést na tento základ a předpokládá, že to, co léčí, je informace. Chemické složení léku je informace. Mm-hmm. Otázka teda zní, zda v homeopatickém mléku je obsažena podstatná léčebná informace, což ovšem oficiální věda odmítá. Mm-hmm. Účinnost homeopatie je ze strany oficiální vědy přisuzována pouze placebo efektu. Když pomineme... No? Já vím, že to je blbý, ale volá zase posluchačka ještě Jana. Můžu vzít ještě Míro, prosím tě, než to rozjedeš víc? No. Tak já ji vezmu ještě. Hezký večer, paní Jano. Dobrý večer všem vám, panu Zelenkovi. Já chci jenom krátce k tomu koloidnímu stříbru. Dřív ještě, když byla v oběhu stříbrná měna, jako dolar byl stříbrnej, tak běžná praxe lidí, obyčejných lidí byla, že večer dali do sklenice vody $1 a ráno tu vodu vypili a byli zdraví jak řípa. Takže já nevím, já zvažuju tyhle věci vždycky z toho ekonomického hlediska. Ono koloidní stříbro určitě je velmi dobrá záležitost, ale možná, že stejnou funkci má právě i ta voda s tím stříbrným dolarem. Já mám tu představu, že kdo ví, kde se ten dolar nebo ta mince neflákala celý den. Kdo ví, kde ho ty lidi měli. Kde ho ty lidi měli a pak se ho nechat vylouhovat. No nevím. Ano, to je pravda. Poštovný, no tak to není zrovna levná záležitost, takže dát dolar stříbrný do vody a ráno to vypít, večer to tam vložit, pak mi to přijde docela ekonomicky úsporné a člověk tím nic neskazí, protože stříbro se využívá vlastně v lékařství taky hodně. Ano. Potom k čištění vody, pitné vody, jo, takže jako něco na tom asi bude, když se stříbro používá k čištění prostě vody pitný. Já jenom musím tak. Říct, že jste nebyla z kraje slyšet, bohužel se to tady nějak blbě mi přeplo, ale to nevadí, protože vy jste teďko řekla všechno to, co jste řekla i z kraje, to znamená, celá ta pointa byla o tom hodit ten dolar nebo nějakou stříbrnou minci do vody že to funguje jako koloidní stříbro, ale ono to asi úplně není až tak pravda a nicméně nějaké ty stopy tam určitě budou. Takže já se jenom omlouvám, že jste nebyla z kraje slyšet, jo? Ano, ale teď se to napravilo, myslím. Nic vám neuteklo, děkuju. Posluchači, bylo to tam všechno už paní řekla znovu. Děkuju za prostor, mějte se hezky. Naschledanou, paní Jano. Tak, já to nechci z toho dělat nějak jako zesměšňovat, ale vím, kde sehnat koloidní stříbro, zaprvé mám přístroj, který si ho vyrábím, ale nevím, kde se brát stříbrný dolar. To je pravda. No, ještě volá jeden posluchač. Poslední, co teď beru, já jsem to nějak rozproudil hrozně moc, my bychom se vůbec nikomu nedostali. No, tak to dokončíme příště asi toho papaty. Tak dobře, takže ze Slovenska zase někdo. Hezký večer, zdravím vás přímo do vysílání. Dobrý večer. Já nevím, či jsem se dobře dovolal do Plzně. Ano, dosud. Na program. Ano, s Miroslavem Zelenkou. Pána Zelenku. Ano, správně. Ano, výborně. Já len tej pani, čo volala na tu výrobu, koloidného striebra, je nutné mať úplně ryze striebro, úplně tisícku ryze striebro. A elektrolyticky
sa to vyrába. V úplne sterilnom prostredí a používa sa na to destilovaná voda pre lekárske účely. Ináč potom tie sprievodné kovy, ktoré tam obsahujú, poškodzujú ten výsledok toho koloidného striebra. Ten môže škodiť. A vy ste nejaký výrobce, nebo děláte to taky, nebo jak je to? Ja som oficiálne zlátnik, ja mám 45-ročnú prax, ale s týmto sa zaoberám profesionálne, ale len tak pre svoju rodinu. Ale len, aby tá pani nehádzala mincu do... tam je to taký připadá takový. A ešte takto, že chcem pozdraviť pána Zelinku a pána Hlávku. Strašne si vás vážim. A chcem im odkazať, že čo sa týka toho amalgánu, to sa zbiera. Ja chodím často do firmy, kde mením zlato na zlatnické účely a tam tí zubári všetok ten kov, ktorý odvrtajú z tých chorých zúbkov, všetko sa to chýta, filtruje, všetko. Oni to nosia do tých spracovateľských firiem a nič nejde do prírody. Alebo ano, ono to nesmí, ono to je ako nebezpečný odpad, samozrejme, ano. Ne, to sa nedostane. Nikde. Nedostane, protože to je braný jako nebezpečný odpad, ano? Proto no, oni to musí nějak recyklovat tímto způsobem. Aby verejnost to věděla, že by se nebali ľudia, no. Já len to, že to vím, že to tak je. Jasně, to se nic nevyvrací. Ano, to je v pořádku. Já nevím, jsem se nepředstavil, jsem z Košic, Ladislav. Dobře, v pořádku. Ne, nic děkujem, nedělám. Děkujem, velmi pěkně. Děkuji taky. Do počutě. Naschledanou. Já co vím, Míro, jestli ještě můžu, ty jsi si vnul jako mikrofon, já nevím, jestli už jsi tam nebo ne. Jsem tam. Já mám výbornou prostě dobrou zkušenost s antibakterinem, to je, myslím, firma, dokonce která to koloidní stříbro vyrábí, jako jsme si další zase koupili, a to opravdu funguje velmi dobře. Od firmy Antibakterin, myslím, že to je. Ano, takže kdybyste to chtěli, určitě to nebude problém. Tak ono se podle mě vyplatí si koupit ten přístroj. No, no není levnej, ale... No není levnej, ale když to potom přepočteš, když to používáš pravidelně, tak se to zaplatí za rok. A další telefon, tak já nevím, co mám dělat. Míro. Klidně ho vem, tak ho beru. Stejně dneska nedokončíme ani náhodu. Tak, hezký večer, jste ve vysílání přímo. Dobrý den, tady si ho rozpoznit. Já jsem chtěl jenom připomenout, že to stříbro se používalo třeba v době epidemií jako prevence a zatímco zlato tak nefungovalo, i když si to někteří boháči mysleli. Takže jako není to výmysl teď, ale to už dávno používaná metoda s tím stříbrem. Ano, stříbrný nádobí, že jo, stříbrný nádobí, všechno to bylo výsadou tenkrát těch bohatých a proto nebyli zdaleka tak možná nemocný jako tě, jo, protože ono to opravdu nějak fungovalo. Ano, máte pravdu. Tak to je všechno, děkuji. Dobře, tak to bylo rychlý, děkujeme taky. Tak co jsem o tom čet, je, že to používali Američani ve Vietnamu jako antibiotikum, že že to bylo účinnější. No, tak vyjde, dokonce. A je to. Takže říkám, já mám antibakterin, no, já co vím, tak to ne, je... tak já si myslím, že ten, pokud to někdo jako používá hodně, jo, protože ono to není jenom jako orálně, že ono se tím rány dezinfikuje a podobně, tak si myslím, že ten přístroj se fakt docela vyplatí. No. Ono dokonce... Tak ono, že já tím zásobuju rodinu, že jo? Nejenom sebe, synové, a tak vždycky dostanu. Tak výborně. Moje to používá dokonce i ve spreji a říká to i na kytky, když jsou nějaký třeba... No. A že to prej hrozně funguje, že ty kytky se... Ale já si právě myslím, že na rostlinky. To koloidní vyráběný teda elektronicky, což samozřejmě před 50 lety nebylo, takže tam fungoval ten stříbrný dolar, tak prostě cílem je vyrobit co nejmenší částice teda toho koloidního stříbra, protože ono se to potom nějak na ty bakterie a viry jako přichytává a znemožňuje tu jejich činnost a likviduje.
Ale vše se dá najít na internetu. Když už jsme u toho teďko, v Číně nějaká nová ta infekce nebo bakterie nebo vir, nějaký koronavir. Koronavir. Mají z toho velkou hlavu, já zase říkám, zase někde vymysleli nějakou bojovou látku, tak to zase vymysleli, určitě vypustili a teď neví, jak se z toho zbavit. Třeba by pomohlo i tohleto, no ale samozřejmě to zdravotnická organizace světová, která se kvůli tomu teď schází, tak určitě to nebude brát jako, že by to mohlo fungovat třeba koloidní stříbro, protože oni dřív tady píšou, koloidní stříbro může škodit zdraví, se tady píše na různých těch oficiálních stránkách. Těch no, člověk solidních. Z modra. Ano, člověk z modra tak, až škodí. Akorát, že by musel asi mít kilo toho stříbra za rok nebo kolik, aby z modra. No. Ne, tam ano, uvádí se to jako možné nebezpečí, ale to je až takový při takových množství, které pochybuji, že někdo z nás někdo pozře. Tady píšou, že prostě v podmínkách, laboratorních podmínkách roztok ze stříbrem skutečně prý umí zneškodnit patogenní mikroorganismy. Ano, ano. Ale z toho však nelze usoudit jako jednoznačně, že bude působit i na patogeny v lidském těle. Metabolismus člověka je prý mnohem složitější než prostředí zkoumavky. Hele, takhle v tom případě jako je to jasný, ale jinak... A kdyby se jednalo o lék, kdyby se jednalo o lék, tak, $100,000, tak by to účinný bylo. Tak by to účinný bylo. Tak. Přesně tak. Přesně tak by se vědělo, že to ve zkoumavce musí tak to bude hodnotit. Přesně tak. Jak jinak to zkouší, že? Ano. Tak, jsme u toho. Dobrý. Tak, snad bude teď už klid s telefonama, tak jak jsem vás vyzýval, abyste volali, tak prosím, nechte Míru aspoň trošku teď to nějak vysvětlit. Míro, prosím. Takže účinnost homeopatie je ze strany oficiální vědy přisuzována pouze placebo efektu. S tím už jsme se tady setkali, když jsem mluvil o přisedlicích, někdo říkal, že to je placebo efekt, kde samozřejmě už je jasné, že to být nemůže, protože to účinkuje u lidí, kteří to vůbec nevědí, že se jim odvádí přisedlík. Že jo? Když pomineme fakt, který je naopak většinou lékařů při kritice homeopatie opomíněn záměrně, to je, že placebo efekt působí nepochybně u alopatických léků. A já jsem dokonce přesvědčen, že ty lidi, co berou neuvěřitelné množství léků denně, jedině díky tomu, že věří, že jim to pomůže, tak je to nezabije. Tak zůstávají ještě dva faktory. Dokonce při procesu schvalování nových léků se nyní stává, že takzvaná kontrolní neúčinná látka, to placebo, má díky placebo efektu u testovaných jedinců vyšší účinnost než ta takzvaná účinná látka, což toto schvalování farmaceutickým firmám velmi komplikuje. Prvním faktorem je skutečnost, že homeopatické léky jsou účinné i u zvířat, kde je značně problematické mluvit o placebo efektu. Leda, že bychom tu kočku nebo toho pejska přesvědčili, že to je lék. Vzhledem k odporu některých zvířat, například koček, k jakýmkoliv lékům, se dal očekávat spíše nocebo efekt. Ano. Protože já nevím někdy, kdo se pokoušel nakapat kočka do krku, tak se kočka se musí speciálně zavěsit, otevřít jí pusu, teď jí to kapnout, pak zase sklapnout, aby to polkla. Ano. Tak nevím, jestli zrovna tohle placebo efekt. Druhým faktorem, a samozřejmě i někdy děti teda taky nemají kladný vztah a ten placebo by asi u nich nefungoval. Myslím malé děti. Druhým faktorem a dle mého názoru, vzhledem k tomu, že se jedná o lidi, ještě pádnějším argumentem proti tvrzení, že homeopatie funguje jen na základě placebo efektu, je mnohokrát ověřený jev, že homeopatické léky pomohly v případech, kdy alopatické léky nezpůsobily žádné zlepšení zdravotního stavu. Jak to vysvětlit? No, Míro, já to řeknu jednoduše. To oni tak dlouho dávají ty alopatické léky a když to nepomáhá, no tak hold se udělá ty homeopatický a pak to zabere. Jo, třeba to zabere. A oni řeknou, no vidíte,
A kdybychom ještě pokračovali ty 2-3 dny, tak už to zabrali tanty. To je vlastně výsledek tantěch, protože teď už no, jenom tady těm, se nejedná jo, o 2-3 dny, tady se jedná o roky. Třeba, tak třeba takhle, jo. Protože kdybyste to brali dál, tak zabralo tanto. A vlastně zabrali už prvé, ale tanty, ty alopatický, ty klasický léky zabrali, ale ono se to projevilo, až když jste začali brát já nějaký vím, ty... Já teď mluvím o placebo efektu. No dobře, no tak... Něco jiného. Dobře, tak... Jak vysvětlit fakt, že u alopatických léků placebo efekt nefungoval, protože je spousta lidí, kteří mají bezmeznou důvěru ve zdravotnictví a ve svého lékaře, zatímco u homeopatických léků ano, i u lidí, kteří lékařům bezmezně věřili, a případně i dlouhou dobu se léčili, si spíše neléčili, alopatickými léky. Jak je to možné? Existuje jediné rozumné vysvětlení, a to, že v některých případech prostě homeopatické léky jsou účinnější než alopatické, či případně léčí tam, kde alopatické léky nezabírají vůbec. Což se netýká jenom homeopatie, ale týká se je i mnoha dalších alternativních způsobů léčení nebo působení, jako například, protože tam je mi to osobně v poslední době nejbližší a to je prostě ten případ, kdy se odvede přísedlík a člověk, který prošel mnoha procedurami všemi zdravotnickými, dokonce i léčitelskými, tak se odvede přísedlík a ten člověk se uzdraví. Jo. A mluvit o placebo efektu asi nemá význam. A to samé se týká té homeopatie. Při vytváření homeopatického léku jsou specifické vibrace nosiče, například vody, protože voda je perfektní nosič informací, to už teda dneska i věda uznává, jsou ovlivňovány specifickými vibracemi vložené látky tak, že při protřepávání té potenciaci, ať už to dělá člověk rukou nebo se to dělá stroj, voda přejímá tyto specifické vibrace. Mm-hmm. Potenciace je právě tou formou přenosu specifických vibrací takzvané léčivé látky na nosič, kterým je voda. Opakovanou potenciací dochází k tomu, že v nosiči již není ani jedna molekula původní vkládané látky, ale nosič. Ta voda má specifické vibrace odpovídající vložené látce. Tyto specifické vibrace jsou po požití homeopatika předávány tělu a právě tyto specifické vibrace, pokud je správně zvolena látka a potenciace, vzhledem ke stavu léčeného, uvádějí tělo do vibračního stavu, který napomáhá k jeho léčebnému procesu. Z těchto důvodů není nutné, aby v homeopatiku byla původní látka a přesto má homeopatikum léčebné účinky. Mm-hmm. Protože ta specifická látka tou potenciací předá tu specifickou vibraci té vodě a ta voda, protože tělo je složeno z vody, že jo, tak ta voda ji potom předá tomu tělu a ta informace potom léčí. Z těchto důvodů dokonce ani nemusí být žádoucí nebo není žádoucí, aby v léku byla původní látka, protože informace, která má být tou správnou stimulací životní síly k samoléčebnému procesu, musí být vibračně minimálně o řád vyšší než ten konkrétní problém, který má být touto informací ovlivněn. Mm-hmm. Jen protože a to se dosahuje tou potenciací, to, že je ten o řád vyšší. To znamená, ta potenciace dosáhne toho, že je zjednodušeně řečeno, že ta energie té specifické informace je daleko vyšší než energie té původní látky. Takže o řád vyšší než ten konkrétní problém, který má být touto informací ovlivněn. Jen skrze
takovou informaci je schopna životní síla začít vnímat chybu a pustit nápravu. Je to podobné, jako když píšete v knize o tom, že člověk vibračně na vyšší úrovni poznání je schopen snáze pochopit a také tolerovat někdy i velmi zarytá přesvědčení těch, jejichž úroveň vnímání má menší rozsah a jejich vidění reality je omezeno jen na jejich pravdu. Pokud se tedy zdravotní problém již zhmotnil ve fyzickém těle, pak informace musí mít minimálně vibrace odpovídající nejbližšímu jemnohmotnému tělu, tedy alespoň éterickému. Často se však ukáže, že kořen problému, jeho počátek nebo příčina, se nachází mnohem hlouběji než jen v éterickém těle. U lidských bytostí bývá hodně poškozeno, můžeme říkat zdeformováno, zablokováno a podobně, tělo emociální, případně i těla vibračně vyšší, astrální, mentální, duchovní. Stačí se jen podívat, jak velký zmatek nastane, když lidem postavíte vedle sebe pojmy duše a duch. Mnozí vůbec ani netuší, že to není jedno a totéž, a už vůbec ne, že sami nějakého ducha mají, nebo duši. Pokud teda, nebo že mají ducha, nebo že jsou součástí duchu, pokud už jsou natolik pokročilí, že připouští existence duše. V poslední době je stále více zaznamenávána příčina poškození ve sféře, která by se dala nazvat duchovním tělem. Každý náboženský izmus, které duše někdy přijala za svůj, se mohl podílet na tom, že postupně ztrácela spojení, naladění se na ducha, na svoji vícedimenzální bytost. Možná třeba i stačilo, že někdy člověk při procesu zvaném křest přijal takzvaného ducha svatého, který vibračně vlastně zasnil vlastní duši bytosti, vlastního ducha bytosti. Základem každého léčebného procesu je předání informace, a k té dochází buď přímým předáním léčebné látky tělu, nebo předáním informace ve formě vibrací. Ostatně i podání běžného alopatického léku není rovněž ničím jiným než předáním informace tělu. Není to v podstatě nic jiného než předáním informace o specifické vibraci, která se dostane k tělu a která má tělo léčit. U homeopatika vlastní informaci předává nosič, který vibruje specifickým způsobem, aniž je tam vůbec ta původní látka. V podstatě všechny chemické procesy jsou procesy fyzikálními, kdy interagují jednotlivé částice, vzájemně reagují jednotlivé částice, o kterých ve vědecké obci již panuje shoda, že jsou ve své podstatě vibrací. K tomu ta kvantová fyzika dávno došla, že vlastně neexistuje nic jiného než vibrace, než energie. V současnosti je v této souvislosti nejpopulárnější teorie superstrun. Velmi populárně řečeno, dle Wikipedie, tato teorie předpokládá, že základními stavebními kameny přírody nejsou částice s nulovými rozměry, nýbrž jednorozměrné struny, které vibrují různými způsoby, odpovídajícím různým druhům částic. Z toho plyne, že veškerá fyzikální interakce jsou vzájemně působení specifických vibrací. To znamená, že neexistují různé formy hmoty, ale existují pouze jedna forma, jednorozměrná struna, která podle toho, jakým způsobem vibruje, je tou nebo jinou částicí.
Vše lze z náze pochopit za předpokladu, že připustíme možnost, a já si myslím, že už asi o této možnosti ani není pochyb, že každá látka má svůj specifický vzor vibrací a může jej předat jiné látce. Ostatně víme v té kosmologii, že se snímají záření z dalekého kosmu a podle toho jak vlastně by se dalo říct, to záření, jak vibruje, tak se usuzuje, o jakou se jedná chemickou látku. Myslím, že tento proces již byl i prokázený, ale nejedná se o objev, který by byl příliš širší veřejnosti zdůrazňován. V takovém případě nevidím důvod, proč pochybovat o vědeckém zdůvodnění funkčnosti homeopatie. Každá látka má svůj specifický vzor vibrací. Každá látka má svoje specifické vědomí, či přesněji řečeno je specifickým vědomím, protože neexistuje nic jiného než vědomí, protože vše je jedno ohromné vědomí. Vědomí bytosti jsou kameny, kyseliny, nepřeberné další množství pro nás neživých bytostí, takzvaně neživých, jako jsou i teda fotony a atomy nebo jednotlivé částice, které prostě jen vibrují na jiných frekvencích, než jsou ty naše. Je to totiž tím, co je obtisknuto v tom kterém homeopatickém léku. To je taky tou specifickou úrovní vibrace, specifickým vzorem vibrace. Také by se dalo zjednodušeně říct, je to, co je léčivé v té informaci předávané nosičem homeopatického léku, je vědomí té které bytosti, její úrovni vnímání, její životní zkušenosti. To je totiž pro účely léčby její životní know-how, velmi komplexní energoinformační pole, jež z homeopatického léku získává naše životní síla. Takže homeopatický lék, ale ono to, já si myslím, že každý lék vlastně je otisk vědomí. Takže homeopatické léky jsou vlastně něco jako otisky živoucích vědomí bytostí, ze kterých pochází. Ale ono totiž v podstatě principiálně mezi homeopatickým a alopatickým lékem není z pohledu principu, jak fungují, žádný zvláštní rozdíl. Rozdíl je jenom pouze v tom, že v tom alopatickém mléku ještě jsou obsaženy ty takzvané účinné lánky, kdežto v tom homeopatickém již obsaženy nejsou a už je tam jenom ta informace. To také stojí za tajemstvím takzvaného potenciování těch homeopatických léků. Nejde jen o protřepávání. Původní potenciování bylo popisováno spíše jako jemné bouchání, údery uzavřené hlavičky s tekutinou od dlaň druhé ruky. A dnes ho takto používáme, protože nové léky se v první fázi vždy vyrábí ručně, protože se zdá, že v tomto procesu hraje roli tachyonová energie, tachyonové pole. Teď je otázka, že někdy to slovo tachyonové se uvádí pro různé formy energie, které se tímto procesem aktivuje a přes které se informace v léku prohlibuje. Ten proces potenciování umožňuje prohlubovat tuto informaci, zesílit energii té informace.
Je to podobné asi, jako kdybychom prováděli opakované kopírování nějakové obrazové informace a vždy bychom kopírovali nově vzniklou kopii a tímto procesem by byl obraz na další kopii jasnější a ostřejší. Což vypadá nesmyslně v oblasti teda kopírování obrazové informace, ale je to model. Mm-hmm. Pravděpodobně je zesilování účinků dosahováno právě tím protřepáváním, které by teoreticky nebylo jinak nutné, protože specifické vibrace by byly předávány vzhledem ke kmitání molekul i bez protřepávání. Proto zřejmě nestačí pouhé ředění, ale je nutné důkladné a opakované protřepávání, které zajišťuje zesilování přidávaných vibrací a tím i zesilení účinků homeopatické informace. Někteří badatelé, například Viktor Schauberger, tvrdí, že prouděním vody a jejím mířením, například v peřích, voda případně a dokonce i jiné kapaliny získávají energii, což by tento předpoklad podporovalo. Požití každého jídla i každého nápoje je tělo vystaveno specifickým vibracím potravin a tekutin, které mají své kladné či záporné účinky na fyzický i psychický stav člověka. Ono je to, jak jsem říkal, každý lék, jak alopatický, tak homeopatický, ale i každá potravina vlastně na nás působí svoji informací svými vibracemi. Nelze zcela zobecňovat kladný či záporný vliv konkrétních potravin na všechny lidi. Každý člověk má jedinečné specifické vibrace, specifický vzor vibrací a proto na něj mají kladný či záporný vliv jiné vibrace. V oblasti potravin to známe. Ano. Potravina, která má na jednoho člověka silně škodlý vliv, může být pro jiného slabě škodlivá či dokonce prospěšná. Kromě toho se prospěšnost či škodlivost jednotlivých látek pro člověka mění v průběhu života či jednotlivých ročních či dokonce i denních období. Já se pamatuju, že jsem vždycky, jak už od útlého dětství měl hrozně rád jahody, ale dostával jsem z nich v dětství kopřivku, takže je otázkou, zda to pro mě bylo zdraví prospěšné či škodlivé. Z pocitu, pokud někdo ví, jak je příjemná kopřivka, tak mě to jako prospěšný nepřipadalo. A už dávno kopřivku nemývám a už jsou ty jahody jenom pro mě prospěšné. To znamená, že se to může měnit. No. Vše je velmi individuální a je vhodné vnímat intuitivně své momentální stavy a potřeby, a to je nejen těla, ale i duše. Tento vliv specifičnosti vibrací konkrétní potraviny či jídla, které se opět skládají převážně z vody, je opomíjen a potraviny, včetně nápojů, bývají redukovány na jejich chemické složení. Svým způsobem by se dalo říct, že ty potraviny, které pro nás jsou zdravé, jsou také jakoby homeopatickým lékem, akorát, že tam nedochází k tomu zesilování tou potenciací. Ale je to léčení podobného podobný. Voda je vynikající přijímač a nosič informace. V této oblasti je mnoho důkazů. Nejznámější jsou experimenty toho Masaru Emota. No, jsem tady taky mnohokrát nazdával. O tom jsem mluvil. Emoto zastává názor, že naše emoce a myšlenky se otiskují do vody, která je pak přinášena do těla. Schopnost vody absorbovat informace a být jejich nosičem je pak logicky pro náš zdravotní stav velmi důležitá vzhledem k tomu, že lidské, ale i ostatní bytosti
se skládají ze 70% z vody. Možnost vibračního a informačního ovlivnění lidského těla je tak vysoká. Proto účinnost rezonančního působení homeopatického léku na člověka je značná. Otázka zůstává zvolení optimální látky pro klidního člověka a v konkrétním období života. Holistická homeopatie je celostní léčebná metoda. Usiluje o šetrné a trvalé navrácení zdraví organismu, jehož rovnováha byla narušena. Vzhledem k tomu, že se jedná o vibrační působní homeopatické látky, je možné, že lze tímto způsobem ovlivňovat i DNA, čímž dochází k harmonizaci a léčení celé bytosti a nejen jejich konkrétních zdravotních problémů, které mohou být i a bývají často i psychické povahy, nebo psychika bývá příčinou. Při holistické homeopatii je podstatné, že není léčena nemoc, ale člověk. Takže homeopatikum je stanov vždy pro jednoho zcela konkrétního člověka s jeho specifickou charakteristikou těla a duše. Proto je logické, že ověřovat účinnost homeopatického léku stejnou metodou jako léku alopatického, to je s podáním účinné látky části účastníkům testu a placebo druhé části, je už z principu homeopatie absurdní. A vyvozovat neúčinnost homeopatie z výsledku takových testů je buď následkem nechápání principu homeopatie, nebo dokonce úmyslnou dezinformací. Zajímavá je metoda, kdy se jako homeopatikum používá urina. Má to několik, dle mého názoru, to má několik výhod. Nezanedbatelnou předností této metody je to, že je eliminován přirozený a pochopitelný odpor k přímému pití uriny, protože po potenciaci se z hlediska zrakového, čichového a chuťového pije čistá voda, což by nemělo nikomu činit problém. Taky se používají sliny, že, k této metodě. Další neméně podstatnou výhodou je nezávislost léčebného procesu na dalším subjektu, například na homeopatovi. I když pomineme ne zcela zanedbatelnou stránku finanční, tak důležitým faktorem je přesnost určení vhodné látky. Tento způsob využití homeopatie je vlastně formou autopatického působení. Homeopatie je postavena na principu podobnosti, nikoliv stejnosti. Urina sice už při svém homeopatickém podání není zcela stejná jako její zdroj, jako byla vibrace toho člověka v době, kdy byla použita jako výchozí materie pro potenciování léku. Ale ještě svému zdroji vibrači natolik blízko, že nemusí být pro životní sílu dostatečným zdrojem informací ve všech případech, kdy je potřebná změna. Nicméně tato metoda je u mnohých potíží hodně účinná, ta autopatie. Kvalitní homeopat je obdavřen potřebnou dávkou vědění, zkušeností, ale to, co říkám, jako u všech podobných, ale i nezbytné intuice. Přesto se v konkrétním případě nemusí vždy podařit určit nejvhodnější homeopatické látky, a to z více důvodů. V případě uriny, co by homeopatika, toto nebezpečí nehrozí, protože v souladu s principem léčení podobného podobným je v urině obsažena přesná informace o stavu těla, ale i duše. Vzhledem k tomu je vysoký předpoklad účinnosti takového homeopatika a otázkou zůstává jen stanovení úrovně potenciace. A to samé pravděpodobně platí i o slinách, které se používají při té autopatii. Pro schopnost výběru vibračně dobře padnoucího homeopatického léku
je homopat doslova tlačen do rozvíjení rozsahu svého vnímání. Vlastně, protože ten musí překračovat tu sféru, ve které se konkrétní problém, nemoc u klienta projevuje. Odpůrci homeopatie tvrdí, že výhodou homeopatických léků na rozdíl od jiných alternativních métod léčení je to, že nemá a dle nich ani teoreticky nemůže mít žádné účinky, tudíž ani škodlivé. Toto tvrzení je nepřesné a nevhodný homeopatický lék může mít nežádoucí účinky. Proto je důležité vždy postupovat opatrně, pokud je to jen trochu možné, poradit se s odborníkem a při vlastním homeopatickém léčení minimálně začít se slabou potenciací. Vše, co je použito jako lék, může mít vedlejší účinky a je jedno, zda se jedná o molekulární podobu léku nebo homeopatickou, nebo jde už o čistou energii předávanou bezhmotného nosiče. Vedlejší účinky jsou buď projevem nevhodného výběru léku, vibračně odpovídá, nebo třeba taky nevhodného dávkování. V případě homeopatiky je právě opakované pravidelně užívání léku v nižší potenci rizikem jeho předávkování, zvláště pokud vibrace léku sedí jen částečně a není vybírán celostně, nýbrž jen symptomaticky na konkrétní. Člověk se jim snaží pomoci si od určitých konkrétních symptomů, příznaků některé konkrétní nemoci. Problém sice ovlivňuje, ale informace nestačí k jeho změně, proměně příčiny problému, což znamená proměně vědomí člověka. Pak má životní síla sklon reagovat tím, že vykáže nějaké další symptomy, nějaké zhoršení, kterým říká něco jako jo, fajn, informaci jsem zpracovala, ale nestačí to, zaměř se prosím, tatě, prosím taky na tohle. A tím, že vyjádří nějaké konkrétní symptomy vlastně toho člověka, vede k poznání, na co se má zaměřit, co opominul, nebo v rámci svého pohledu na sebe špatně vyhodnotil. Opět se mu snaží napovědět pomoci, protože pracuje v nejlepším zájmu toho člověka. Ale jako u každé léčení, už jsme se dostali na závěr, ku podivu. Ano. Jako u každého léčebného prostředku, ať už použijeme cokoliv, myslím, že je důležité, aby se člověk zaměřil na to, aby zjistil, co je příčinou jeho nemoci. Ano. I když samozřejmě, zejména u takových mírnějších projevů, může podání toho homeopatického léku toho člověka vyléčit, aniž by se dobral té příčiny. Ale u těch jako závažnějších onemocnění je skutečně dobré vždy pátrat po příčině a řešit příčinu. Ať už je ta příčina v tomto nebo v minulých životech. Mm-hmm. Tak jak jsi na tom? Stihli jsme to. No tak paráda. Já jsem do toho nekecal, takže nikdo nevolal teď už. Jako jeden telefon tu byl. Jeden telefon byl, ten jsem jako teda vidíp, protože jsem říkal, že bychom to jinak nestihli. Takhle jsme to stihli úplně přesně. No. Hele, já se omlouvám, jestli se někomu zdal, jestli do toho zkraje moc kecal. Ještě má minutu. Jo, tak ještě na zavolání. Jo, takhle. Ne, já se jenom chci omluvit, protože mi tady psali, že jsem do toho moc kecal zkraje. No, dobře, no, tak zase se té druhé půlce jsem neřekl vůbec nic, tak ono se to tak vyrovnalo. Já si myslím, že to je akorát, Míro, že se rozloučíme hezky a příští týden se opět uvidíme, uslyšíme. Je to tak? Ano. Tak fajn. Děkuju moc, mějte se moc krásně a dál bude pokračovat studio Midgard. Mějte se, nashledanou, dobrou noc. Nashledanou, dobrou noc.
Thank you.